Městské divadlo Mladá Boleslav uvedlo poslední novinku letošní sezóny, která byla celá věnována Williamu Shakespeareovi a divadlu obecně. Tragikomedie Ronalda Harvuda Garderobier vyreží Patrika Lančariče nabídla především hereckou příležitost Radimu Madejovi a Petru Mikeskovi v hlavních rolích. Je to velmi zvláštní hra. Ta zvláštnost té hry spočívá v tom, že vlastně se ocitáme v světě divadla nebo v hereckém světě, ale v jeho zákulisí. A to je vlastně kľúč k celé té inscenácii. V podstatě e, celá inscenácia je takovou akousi podstou tomu divadelnému zákulisiu a všetkým tým lidem, kteří v tom zákulisí makají těsně před než ta tá inscenácia vypukne počas toho, keď inscenácia beží. No a vlastně ten základ spočívá v tom, že celý čas sa divák dívá vlastně na divadelné zákulisí. Dokonce je to tak, že aj počas uh, toho, keď tí herci v tej hre hrajú inscenáciu svoju, Krála Líra, tak aj to vidíme vlastne z pohľadu zo zákulisia. Pro nás to je jako denní chleba, protože to je vlastně, uh, se odehrává vlastně v divadelním zákulisí, takže to je o těch lidech, kteří, kteří to divadlo dělají nejenom herci, ale právě garderobiéři, vlásenkáři a lidi, kteří vlastně bez kterých by to nešlo. Takže pro nás je to hrozně blízký. A co si od toho, z toho vezme obyčejný divák, to vlastně, já doufám, že ten lidský příběh. No. Já jsem tam zase taková manželka. <laughs> a je mi to vlastně hrozně blízký tím, že uh, je to ženská, která musí v sobě skloubit prostě herečku a matku, prostě dva světy, který, když se chtějí dělat naplno, tak moc nejdou skloubit. Takže se hledá nějakou rovnováhu a dlouho je jenom herečka a teď najednou přišla na to, že ji nějak ujel vlak a chtěla by být taky máma a chtěla by mít taky domeček nějaký a oni jsou kočovná společnost, tak prostě řeší takovýhle dilema. Kdo nestihl premiéru, může se do divadelního zákulisí v bombardovaném Londýně vydat v některé z repríz. Do začátku prázdnin čekají tuto inscenaci ještě celkem tři. Bohumil Horáček, první Boleslavská.